Dneska vás vítám u nového videa. Já jsem kámošem, Kafarem, já jsem taky taková možnost. Ale jsem si tam prozradila, že a čekám na mého kámoše, než se připojí. Takže pojďme dělat přímo tak. Doufám, že se mi to vůbec načte. Hej, co to je? Kámošek, co to máš dřív než já? Tak já mám pomalu Wi-Fi, no kámo, já mám lepší dobrý počítač, já mám blbou Wi-Fi, no čus. No jdeme, pojď už. Proč já vidím, že nejsem spolu? Teď něco. Já. Já ti nesnažím. Mám, co to je? Nevím, co mě tak dělá. Dělej arena. Dej, dělej, ty máš masku, papis. Potřebuji masku. Jdeme, ale už hraje. Já ti to přepušu, víš? Tam nebudu dávat tvoje. Já tam nebudu. Dělej, hraje, mě to nezajímá. Taky nezajímá. Se to tam vyplo. Jo, už vím, kdy bude. Já vím, já jdu snajpovat. Dostal to 70. 160, ten 116. Yes. Junior, to je junior. Tak vypadá, že to je špatně. Když jsem ti... Já nevím, že bylo špatně. Jsi tak plus? Dělej, hraje! Dělej! Hej, hrajem! Kámo, mě zabil kámo ze snajpou, já jsem se tam pohnul zrovna a dal mě do hlavy. Tam je, kam ty ho nevidí. Já mě s tobou dostanu. On je tam nahoře. Tam nahoře snajpuje. Já jsem mu zase
70. To má ještě. Tam tak to nedáme, že jo, to nedám. To bylo. Budu snajpovat někde. Mě se bugla. No. Dělej tak. Mě se bugla. Kámo, mě tam zabije, kámo. Jdem. Takže jsem se máš málo. Na druhé straně, tam ne. Na druhé straně, tam byl. Tam ne, tam. Lidi. Dělej. Do hlavy. Já jsem dal dva snajpy kámo za sebou. Do hlavy ale. Do hlavy jakože ale. Jakože mě už se to málo vystává. Takže jdeme. A jsem mega dobrý. Pojď sem do rohu. Viděl jsi to? Jo, zabil jsem oba dva. Yes, kam jsme tady zase na tomhle místě. Takže se šupo. Ne, tak ne. Tam je někde u tebe blízko. Tam je tady. Tohle je. Se to laguje jak prase. Kámo, tak teď si musíme snažit. Jak jdeme jsme dát ještě dva viny, kámo, jo? Jdu zase tam nahoru snajpovat, jo? Je to bukla. Já budu kovat, ty vole. Ne, pomož mi. No tak jo. Co je fakt. To snaj? Mě se seklo. Jo! Do hlavy. Já vím. Mě tam. Ale on tam je tam. Celé video. Ne, jak to no moje, no. Kámo, když ale to muselo vidět, kámo, nejenom tebe, ale ani tu, kámo. To si nedomyslel, kámo. Potřebuje najít. To video mě Nepřepošlu. A můžeme prostě... Jo, snipe mě, kámo, a nevíc, kámo. A můžeme prostě...
Hej. Kámo, už normální, kámo. Já někdy už nebudu s tebou hrát, kámo, fakt. Nikdy. Nikdy. Je, co jsem dostal, kámo. Jo, co jsem dostal. These my poopy. A jako pupsí. Psí. A já jsem naši řeči na prostě rifle, kámo. Gunplay, to nikdy. Mongola. Dám. Ty vole. Ty vole. Ty vole. To já nedržím. To já nedržím. To já nedržím. Ty vole. Já nedržím. Pozor. Proč to tady nikdy nevystavili? A jo, já jsem debil. Dement. Velký dement. Dělej, dej to plán. Nejsme spolu, běžně se odpojilo z nás. Dělej to. Ty vole, zase se tam nejde ukazovat svoje jméno, jinak se nás nikdo prostě to jméno. Ale kámo, ale nevěl heslo, ale... No, mě už ho ukradli jedno, ale to je ok. Kámo, jdeme kámo. Jdeme hrát, kámo, A že můžou si to obsat, to jméno, a můžou se nás to prostě přijmout do friendu. GG. Emmental. Ty nesnáším. Nesnáším. Nechtěl. Kámo, lidi mi dáme 2 hry a budou mu končit, kámo. Jdeme třeba